Semio Kamzi je nejoblíbenější kloubní přípravek ve střední Evropě. Tvoří ho tým lidí, kteří žijí naplno, jdou si za svými sny a rozdávají radost. Nyní dostali možnost podpořit finanční částkou svůj vybraný projekt. Tomáš je elegant, velký požitkář a pečující muž. Vždy umí podržet a rozesmát. Svým neotřelým humorem vás potěší v severozápadních Čechách. Ahoj, jmenuji se Tomáš Pavelka a pracuji u společnosti Cemio Switzerland. Cemio Kamzi mi dal možnost podpořit projekt Pojďme si hrát. Jedná se již o pátý ročník hudebně zábavného odpoledne pro osoby s fyzickým i mentálním postižením. Hlavním cílem je pozvednout těmto lidem náladu a tím zlepšit jejich fyzický i psychický stav. Tak se pojďme podívat dovnitř a uvědomme si, že dar zdraví, ať fyzické či psychické, je to nejcennější, co máme. A važme si ho. Semio Kamzík, věci v pohybu. Užívejte si radost z každého skoku i vy.